Dobrý den, jmenuji se Vojta Pleran. Rád bych vám představil tento digitální fotoaparát Sony Cybershot DSC-HX7. Balení přístroje nalezneme samotný fotoaparát. Akumulátor. Záruční list. CD s instalačním softwarem. Český uživatelský manuál, USB kabel na propojení fotoaparátu s počítačem a zároveň sloužící nabíjení akumulátoru přímo ve fotoaparátu. USB kabelu známe ještě adaptér do sítě pro nabíjení přímo od zásuvky spolu s příslušným kabelem. Malé poutko na ruku. Sony DSC-HX7 je ideální rodinný fotoaparát s velmi širokým rozsahem zoom. Začíná na 25 mm a končí na 250 mm, má tedy desetinásobný optický zoom. Světelnost objektivu je f3,5 až 5,5. Objektiv je také vybaven optickou stabilizací. Na zadní straně fotoaparátu najdeme 3-palcový LCD display s rozlišením 920 na 1000 pixelů. O záznam fotografií v ní se stará 16 megapixelový CMOS chip, schopný nahrávat video i ve Full HD rozlišení rychlostí 60 snímků za sekundu. Při normálním fotografickém režimu je fotoaparát schopen snímat 10 snímků za sekundu při plném rozlišení. Samozřejmě fotoaparátu nechybí oblíbená funkce panorama pro snadné vytvoření panoramat jednoduchým pohybem fotoaparátu. Ve výbavě tohoto přístroje nechybí ani integrovaná GPS spolu s kompasem pro záznam místa, kde právě fotografujete. Sony DSC-HX7 se vyrábí v této červené, černé, bílé, modré nebo zlaté barvě. Všechny tyto verze, ale i mnohé další fotoaparáty můžete koupit na www.megapixel.cz.